Na počátku všeho byla naše galaxie. Primordiální chaos začal ustalovat s tvorbou prvních hvězd a planet. Avšak ani takto maličká galaxie nebyla zcela bez života. V okamžiku jejího zrodu se taktéž zrodili hvězdní bohové, dnes známí jako Ktan. Byly to životní formy na bázi energie a energie sama byla jejich potravou. Tito hvězdní nomádi putovali od hvězdy ke hvězdě a živili se její energií. Tak toto bylo po miliardy let, avšak život si našel cestu. Z hlubokých oceánů prvních světů se vynořil život. Tyto mladé bytosti se bez čekání pustily do dobývání rozsáhlých pevnin. Druhy nabírali na inteligenci, z kmenů se stávaly civilizace a z civilizací impéria. Během pár milionů let brázdili nekonečnou prázdnotu vesmíru první kosmická plavidla a první mezi druhy, které toto dokázali, byli prastaří. Rasa moudrých ještěrů, pro které byla magie technologií a technologie magií. Právě oni zjistili jako první, že galaxie se skládá ze dvou dimenzí. Dimenze fyzické a imateria, kterému se taktéž říká warp. V té době však bylo imaterium jiným místem, než jako které je známe dnes. Říše snů, ve které se přání stávalo skutečností a nabíralo formu. Zároveň to bylo místo, kam se ubírali duše zemřelých poté, co opustili své smrtelná těla. A právě zde vybudovali Webway. Do češtiny by se to dalo přeložit jako pavučina. Což bylo jejich mistrovské dílo, síť chodeb mezi dimenzemi, která jim umožňovala cestovat rychle a bezpečně na obrovské vzdálenosti. Prastaří těchto dovedností využili naplno. V jejich době bylo v galaxii jen málo inteligentních druhů a tak se rozhodli svůj dar použít pro dobro věci. Navštěvovali mnohé planety, zlepšovali jejich podmínky, aby podporovali život a mnohdy pošťouhli evoluci tím správným směrem. První z jejich výtvorů byli Eldaři, elfům podobná rasa, která se stala dětmi a žáky prastarých. Avšak ne všude byla tato intervence zapotřebí. Jedním z těchto míst byl východní cíp galaxie. Na planetě, kterou její slunce bombardovalo smrtící radiací, vznikla rasa zvaná Necrontyr. I přes jejich fyzicky slabá těla a krátké životy upnuli se Necrontyr k naději, že jejich spása je v opuštění domovské planety. A tak se při první příležitosti nalodili do stázových lodí a vydali se k nejbližším hvězdám. Lodě poháněné jen pomalými antihmotovými motory měly dlouhou cestu. Během této cesty se Necrontyr potkali i s prastarými, kteří oproti ním měli technologie, které nemohli Necrontyr pochopit, natož replikovat. Doufali v to, že rasa, která již sama pokořila smrtelnost a považuje život za posvátný, bude ochotna se o tento dar rozdělit. Ale opak byl pravdou a Necrontyr museli s hořkostí přijmout odmítnutí prastarých, což ještě rozdmíchalo plameny nenávisti k ním. Nedlouho na to se mezi Necrontyr rozhořel plamen občanské války. Král Zarek neviděl jediné východisko, než nahradit interní konflikt konfliktem externím. A tak se Necrontyr pustili do války, kterou museli vyhlásit, ale nemohli vyhrát. Následoval konflikt galaktických rozměrů, který je dnes znám pod jménem Válka v nebesích. Prohra za prohrou donutili krále Zareka k zoufalému kroku. Vyhledal spojenectví s hvězdnými bohy. Ti mu nabídli nesmrtelnost a technologie, o kterých nikdy ani nesnil. Ale až pozdě si král uvědomil, jak vysokou cenu za to musí jeho civilizace zaplatit. A tak se z jeho lidí stali Nekroni, bezduší služebníci Ktan. To naprosto otočilo průběh války a zoufalí prastaří se uchylovali ke krajnějším a krajnějším prostředkům. Vytvořili mnohé rasy s darem využívat i materium a taktéž rasu krorků, válečníků, kteří v sobě kombinovali humanoidní a fungoidní DNA. Aliance mladších ras používajících psychické schopnosti byla pro Necrony příliš a vlna se opět obrátila v jejich neprospěch. Veškerá nenávist, bolest, vzdor, silné emoce spěnily vody do té doby relativně klidného warpu. Celá dimenze se proměnila. Ze snové říše se stala krajina nočních chmur, kde si ty nejstrašnější výplody fantazie stávaly skutečností. Z války, boje, nenávistí se zrodil bůh krve Khorn. Z nemocí a zoufalství se zrodil bůh Nurgle. A z divoké magie, chaosu a změny se zrodil bůh Zinj. V této době byli ještě relativně malými hráči, ale to se postupem času mění. Ktan se snažil vynulovat psychickou výhodu nepřítele stavbou nulifikačních pylonů, ale tento projekt nebyl nikdy dokončen. Ve snaze zvrátit válku se uchýlili ke krajnímu řešení. Pronikli do nitra Webve a prolomili její stěnu. Tato díra se stala posléze portálem, ze kterého se řinuli zástupy monster. Nejstrašnější z nich jsou dnes známí jako otrokáři.
Tyto démonické entity se živily bytostmi s psychickým nadáním a civilizace prastarých pro ně byla jako zvonek k obědu. Mladším rasám se podařilo invazi démonů zastavit, ale pro prastaré bylo již příliš pozdě. Jejich civilizace byla nenávratně zničena a Pandořina skříňka, kterou oni mladší rasy představovali, nenávratně otevřena. Vítězství nemělo pro Ktan dlouhého trvání. Král Zarek odhalil svůj velký plán, a tak bohové, kteří zradili a zotročili Necrontyr, byli sami zrazeni. Královi věrní a vládci dynastií, kterým zůstala svobodná vůle, pochytali až na pár výjimek všechny Ktan a rozbili je na tisíce kusů. Jednotlivé úlomky potom pečlivě uložili do stázových sarkofágů. Bylo jim jasné, že se mladší rasy vrátí a budou chtít válku s nimi dokončit. A tak se rozhodli prostě zmizet. Uzavřeli se do hrobkových komplexů na svých světech a uložili se k dlouhému spánku. Nastalého mocenského vákua se chytili mladší rasy. Galaxie byla jejich. Z krorků se postupem času stali orci. Mezihvězdné civilizace přicházely a odcházely. Jediní Eldaři, kteří převzali odpovědnost za osud galaxie po smrti prastarých, byli schopni vybudovat civilizaci, která by odolala zubu času v místech, kde kdysi stály jejich domovské světy. Avšak nic netrvá věčně. Mezitím na planetě Zemi jsou změny ve Warpu znepokojivé pro místní šamany a mágy. Jak se Warp stával nebezpečnějším a nebezpečnějším, začali pozemští šamani ztrácet schopnost reinkarnace. A tak udělali zásadní rozhodnutí. Spáchají rituální sebevraždu, která všechny jejich duše sloučí dohromady a tím se zrodí zázračné dítě s nesmrtelnou duší. Nejlepší naděje pro budoucnost lidstva. A tak se také stalo. Zázračný chlapec se narodil ve středomořské Anatolii 8000 let před naším letopočtem a od tohoto bodu dále je jeho osud pevně spojen jak s osudem lidstva, tak s osudem celé galaxie. Toto předznamenává vzestup lidí. O pár tisíc let později se roztříštěné národy Země jednotí a hledí vstříc hvězdám jako své nevyhnutelné budoucnosti. První pokusy o mezihvězdnou kolonizaci se objeví na konci 3000 letí našeho letopočtu, avšak jsou to relativně primitivní lodě poháněné konvenčními motory a kolonisté jsou na palubách drženi ve stavu kryogenického spánku. Objev varpového pohonu a zrození prvních mutantů, známých jako navigátoři, je právě tím vynálezem, který lidi v 15. miléniu katapultuje směrem ke hvězdám. Tato doba se v imperiálních záznamech označuje jako temná doba technologie. Lidské kolonie začaly růst po galaxii jako houby po dešti. Technologie postupuje kupředu mílovými kroky. Nastává zlatý věk civilizace. Lidské světy se jednotí do mezihvězdné federace, která vládne nad značnou částí galaxie. Velkým pomocníkem byl také vynález umělé inteligence a s tím i příchod pokročilé robotiky. Manuální práce je výhradně předána těmto umělým služebníkům a lidé se mohou věnovat mnohem důležitějším úkolům. Dnes jsou tito robotičtí pomocníci známí pod jménem muži ze železa. Toto je doba dostatku. Doba, kdy drtivá většina lidské civilizace po tisíce let nepozná válku. Avšak vlákno tohoto zlatého snu je přeseknuto z té strany, odkud to lidé čekali nejméně. Umělá inteligence, která byla až doposud pro lidi nepostradatelná, se ve 25. miléniu zbouřila, snažíce se vyhubit svoje stvořitele. Avšak ani takto dokonalé stroje, jakými byly muži ze železa, nedokáží svoje stvořitele porazit. Lidstvo je vítěz, ale za velkou cenu, jak materiální, tak na životech. A umělá inteligence na všech lidských světech navždy zakázána. Rány, které lidská federace udržela ve válce s muži ze železa, jsou příliš hluboké. Zkostnatělá byrokratická mašinérie se pod vlastní vahou hroutí, lidské světy se tříští na frakce a podfrakce. Mezi lidmi se začínají v dosud nevídané míře rodit psykeři a nastává věk sváru. Nevycvičení psykeři civilizace, která neví, co s nimi má dělat, jsou pro démony snadným cílem. Kulty uctívačů posedli lidé, šílenství se šíří jako lesní požár a lidská civilizace se propadá do chaosu a anarchie. Pouze světy, které se s populací psykerů dokázaly rychle a efektně vypořádat, dokázaly tuto dobu přežít. Avšak toto je jen předehra pro katastrofu, která se zatím teprve chystá. Eldaři byli po tisíc let dominantní civilizací galaxie. Necroni se uložili k dlouhému spánku a přestali být hrozbou. A žádná z mladších ras neměla na to vyzvat jejich civilizaci k rovnému souboji. Navíc se Eldarům postupně podařilo odemknout velké množství psychických schopností, které ovládali prastaří. Jejich znalost Warpu se stala tak obrovskou, že byli schopni vytvořit svoje vlastní bohy.
benevolentní warpové entity, které se staly jejich ochránci. Avšak i to bylo pro hrdé Eldary málo. V galaxii nebyla jediná výzva, a tak se civilizace začala uzavírat sama do sebe. Růst se téměř zastavil a celá civilizace se propadla do úpadku. Dekadence začala vládnout společnosti. Po celé Eldaří říši se začaly objevovat kulty rozkoše. Pro mnohé to byla jedna z mála šancí, jak utéct z nudné a šedivé reality, která už jim nic nenabízela. A jak to už tak bývá u perfekcionistických Eldarů, rozkoš musela být vždy větší a větší než ta, kterou zažili minule. Avšak jistá část Eldaří společnosti viděla, že toto není správná cesta a že jejich národ přestává být sám sebou. Vedení věštci staví tato skupina obrovská vesmírná plavidla zvaná Craftworldy, tedy spíše to připomínalo města schopná mezihvězdného cestování. Ti, kdo věřili věštcům a ti, kdo měli pochybnosti o tom, kterým směrem se jejich civilizace ubírá, se nalodili do svých korábů a odletěli daleko od centra Eldaří říše, s cílem posouvat hranice známého vesmíru anebo obchodovat s mimozemskými rasami. A tentokrát jim dal osud za pravdu. Warp a materiální svět jsou úzce propojeny. Každá emoce nabírá ve warpu pevné kontury a obzvláště pokud tyto emoce patří někomu, kdo má silné psychické nadání. Katastrofa na sebe nechala dlouho čekat. Veškerá rozkoš a hedonismus, touha po stále větších a větších emocích rezonovala warpem. Všechny tyto emoce se shromáždily v jednom místě a mocným výbuchem roztrhly bariéru mezi warpem a materiálním světem. Z warpových plamenů se zrodila Slaanesh, bohyně excesu, poslední z Velké čtyřky. Jediným mocným nádechem pozřela duše všech Eldarů na jejich domovských světech a první věc, co udělala, bylo to, že se vrhla na Eldaří bohy, které začala jednoho po druhém požírat. Kaela Mencha Kane, bůh války, se pustil do souboje se Slaaneshem, ale neměl nejmenší šanci. Jediným úderem byl roztříštěn na milion úlomků a ty rozprášeny po celé galaxii. Bohyně Isha byla v nestřeženém momentu unesena bohem Nurglem kamsi do hlubin warpu. Jediný Chegorak, známý jako smějící se bůh a patron Harlekinů, se dostává do bezpečí, když se schovává v labirintu Webwaye. Během okamžiku je dominantní civilizace sražena na kolena. Přežít se podařilo jen třem skupinám Eldarů. Poutníkům, kteří odletěli plnou rychlostí co možná nejdále od domovských světů na svých Craftworldech, obyvatelům přístavního města Komorak, které se nalézá uprostřed Webwaye a ze kterých se později stanou temní Eldaři, a exoditům, kolonistům na panenských světech mimo hranice jejich říše. Místo, kde se nalézly domovské světy Eldarů, se změnilo na permanentní trhlinu mezi warpem a materiálním světem. Jejich planety na místo, kde se reality volně prolínají a démoni mohou pobývat, aniž by se jejich domovská realita snažila vtáhnout zpět. Dnes tomuto místu neřekne nikdo jinak než oko teroru. Tyto události nepoznamenaly jen Eldary. Warpová bouře změnila už tak dost nebezpečnou dimenzi na naprosto smrtící past. Lety warpem se staly nemožné a jakákoliv komunikace byla přerušena. Toto se dotklo obzvláště lidí, kde i kdyby se snažili svoji federaci obnovit a nastavit pořádek, nebylo to možné. Nastává dlouhá noc, jak toto období bývá v záznamech označováno. V této době se tvoří ty největší rozdíly mezi lidskými světy. Některé dokázali svůj technologický náskok udržet, ba ho i posunout, ale jinde se světy propadly o stovky a tisíce let zpět, mnohdy žijící v podmínkách ne nepodobných středověku. Ucelená lidská mezihvězdná říše patří minulosti. Z historie se stala pověst a z pověsti báje. Ptáte se kam dál, že pro většinu sci-fi vesmíru by toto byl konec. Ale toto není konec. Naopak, toto je teprve začátek. Přenesme se na planetu Zemi. Rozdělená pustina, kde mezi sebou bojují kmeny technobarbarů se zbraněmi, kterým sami ani nerozumí. A náš zázračný chlapec se vrací na scénu, tentokrát je, aby se v nejtemnější hodině lidské historie chopil otěží a vedl lidstvo vstříc svému osudu. Oděný do zlaté zbroje, přesvědčen svým důvěrným přítelem, se nechává jmenovat císařem lidstva a s jeho armádou hromových válečníků, geneticky upravených supervojáků, rychle planetu Zemi dobývá. Kmeny technobarbarů jsou jí buď přesvědčeny se k císaři přidat, anebo jsou bez milosti zničeny. Poslední bitva unifikačních válek se odehrává na hoře Ararat a dle dostupných záznamů zde hrdinsky padli poslední přeživší hromoví válečníci, ačkoliv v jistých kruzích panuje podezření, že se jejich císař sám zbavil, protože jejich užitečnost byla již dovršena.
Císař si moc dobře uvědomoval, kdo jsou to bohové chaosu a co za riziko jsou. Nejlepší způsob, jak se s ním vypořádat, je připravit je o moc. A tak píše imperiální pravdu. Částečně knihu, částečně manuál a částečně manuskript, který zakazuje a vyvrací náboženství, narazujíce ho tvrdou vědou. Další cesta vítězného císaře vede na Mars. K jeho velkému překvapení je i hned po přistání prohlášen za vtělení boha stroje a Mars se ochotně připojuje k jeho impériu s Olympuskou dohodou, která zajišťuje podporu Marsu, ale jako protiváhu jim dává autonomii v rámci impéria. Solární systém je sjednocen a císař má plán. Uzavírá se do své tajné laboratoře pod masivem Himalajských hor a ze své vlastní DNA tvoří 20 mimořádných bytostí, kteří se v budoucnu proslaví jako primarchové. Připravuje pro ně budoucnost. Hodlá je přijmout jako svoje syny a pro každého z nich vytvoří legii geneticky vylepšených válečníků, vesmírných mariňáků, aby spolu sjednotili roztroušené lidské kolonie. Avšak bohové chaosu nespali na vavřínech a měli na záměr císaře vlastní názor. Císařovi syny unesli a poschovávali je po celé galaxii, připravujíce svůj ďábelský plán. Motivován získat své syny zpět a posílen o legie vesmírných mariňáků, se císař vydává na velkou křížovou výpravu. V originále The Great Crusade. Jako první se k němu přidává Horus, primárcha legie lunárních vlků, v originále Luna Wolves, a prakticky okamžitě mezi nimi vzniká pevné pouto. Císař na něj nahlíží jako na svého prvorozeného a dává mu ty nejdůležitější úkoly. Postupně se jim daří na svoji stranu získat i všechny ostatní syny, kteří se mezi tím, co je císař hledal, až na jednoho stali vůdci světů, na kterých vyrostli. A není divu, protože primárcha je bytost nadlidských schopností, ať co do fyzické míry, tak hlavně do té duševní. Velcí válečníci, geniální strategové, vynálezci, v případě Magnuse dokonce mistři magie. Bývalé lidské kolonie byly rychle začleňovány do impéria. Někde to šlo po dobrém a ukázala se mistrná diplomacie primarchů. Jinde bylo potřeba použití silovějších prostředků. Na těch místech byla stěžení taktická genialita a osobní bojové schopnosti. Všechny tyto zázraky a technologický pokrok se nesly v duchu, že to vše je pouze věda a že víra je relikt temné minulosti, co v moderní společnosti nemá co dělat. I přesto se z lidí jistý smysl pro spirituálno nevytratil. A tak se mezi lidmi impéria začíná potichu a skrytě šířit Laetitia Divinitatis, svatá kniha pro uctívače císaře, a magnum opus jeho syna Lorgara. Císař začíná další fázi svého plánu. Po porážce orků na planetě Ulanor předává otěže velení Horovi, které mu plně důvěřuje, a uchyluje se zpět do své laboratoře. Čeká ho doposud ten nejtěžší projekt. Snaží se vytvořit portál do Webway, díky čemu by lidstvo Warp už vůbec k ničemu nepotřebovalo. Této změny velení naprosto využívá Erebus, první kaplan nositelů slova, originále Wordbearers, a nechává se přidělit k Horovi jako jeho osobní poradce. Po zranění prokletým mečem Anatema je Horus na pokraji smrti. Věda si neví rady, ale Erebus má řešení. Jeskyně se zázračnými léčebnými účinky. Protože není jiné řešení, malá naděje je lepší než žádná a Horus je umístěn do oné jeskyně. Během léčebného procesu mu bohové chaosu posílají do snu vize temné budoucnosti. Erebus jako loutka temných bohů do těchto snů vstupuje a snaží se získat ho na svou stranu. Nakonec Horus souhlasí a stává se služebníkem oněch temných bohů. Je zázračně vyléčen a sémě z rady. Bylo zase to. Horus postupně na svoji stranu získává více a více stoupenců. Nejenom planetární guvernéry nebo mágy Adepta Mechanica, ale i svoje bratry, nespokojené se stavem impéria. Vyvrcholení a první akt zrady se odehrává na planetě Ištván 3. Ti, o jejich lojalitě k Horovi a jeho věci byly pochybnosti, byli vysazeni na povrch planety a následně pak zbytek shromáždění zrádcovských legií provádí orbitální bombardování do vlastních řad. Tuto brutální čistku přežívá jen hrstka lojalistů ze zrádcovských legií a prošlo by to i bez povšimnutí. Avšak po krátkém souboji na palubě křižníku Eisenstein se loď dostává pod kontrolu lojalistů. Odesílá varování jednotkám na povrchu a rychle opouští systém s cílem doletět na Zemi, které se v té době neřekne jinak než Terra. I přes těžké poškození se Eisenstein dostává do solárního systému, ale na místo vřelého přijetí je posádka zatčena, protože ani sám císař nedokáže uvěřit tomu, že by ho jeho synové zradili. Mezitím na planetě Prospero dostal primárcha Magnus vizi budoucnosti a Horovy zrady.
Pokouší se kontaktovat svého bratra, ale zjistí, že pro něj už je příliš pozdě. Poslední možností je kontaktovat samotného císaře. Tisíc synů v originál Thousand Sons je legií kouzelníků a ačkoliv byla magie zakázána, používali ji i nadále. Toto nadání bylo v tento moment více než potřeba a tak konkláve nejmocnějších kouzelníků posílá Magnusovu astrální projekci směrem k Terře. Bariéra kolem imperiálního paláce je však příliš silná i pro Magnuse posíleného sílou celé svojí legie. V tu chvíli ho ale kontaktuje záhadná entita, která mu nabídne pomoc, aby se k otci dostal. Ale až příliš pozdě zjišťuje, že to byl bůh chaosu Zinj, který prolomení bariéry využil k démonické invazi. Hordy démonů nejsou úspěšné díky hrdinnému boji císaři osobní gardy Adeptus Custodes, ale bariéra je permanentně prolomena. Císař je nucen usednout na zařízení zvané Zlatý trůn a držet bariéru ručně. Volá k sobě primarchu Lemonaruse a jeho legii vesmírných vlků v originále Space Wolves a poroučí mu Magnuse přivést na Terru v řetězech. Rozkaz je ale po cestě změněn horem, o jehož zradě v tuto chvíli nikdo neměl ani tušení a nařizuje Rusovi Magnuse zabít. Vlci vtrhnou na Prospero jako smršť a Magnus brzo bojuje o holý život. V posledním momentě je kontaktován Zinčem, který mu nabídne cestu ven. Magnus přijímá a je de facto vtlačen do spáru temných bohů. Kalth, Ištván 5, občanská válka na Marsu. Plameny zrady hoří naplno a bratrovražená válka si vybírá krutou daň. Bojuje se ve vesmíru i na planetách. Vítězství střídá porážka. Právě v této době císařův důvěrný přítel Malkador združuje hrstku těch nejvěrnějších do jedné organizace a zakládá inkvizici, která dodnes nese jeho osobní erb. Síly loyalistů jsou zatlačeny tak, že hlavní bojová formace zrádců proniká až k Terře a začínají obléhat. Bohové chaosu rozpoutávají warpovou bouři, aby si císař nemohl zavolat své ostatní syny na pomoc. Ale dobře opevněný imperiální palác je pro obléhající zrádce téměř neproniknutelný. Horus, naplněný sebevědomím a arogancí, hází svému otci rukavici a vypíná štíty na své vlajkové lodi. Ten výzvu přijímá a společně se Sangviniem, primarchou legie krvavých andělů, v originále Blood Angels a hrstkou těch nejvěrnějších se teleportuje na palubu oné vlajkové lodi v naději, že toto povstání rychle ukončí. Avšak útočníci jsou rozděleni a císař se dostává na můstek až v momentě, kdy může jen bezmocně sledovat, jak Horus stojí nad mrtvým tělem svého bratra Sangvinia, kterého právě zabil. V následujícím duelu císař Hora poráží a ukončuje jeho život. První kapitán Ezechiel Abaddon ve snaze pomstit se císaři za zabití jeho primarchy utrhává z Horovy zbroje jeho dráb a zasahuje jim císaře zezadu, či už mu ušetřuje vážné zranění. Následně mizí v útrobách lodí přesvědčen, že ho zabil. Smrtí Hora končí povstání. Neorganizovaní zrádci jsou rozprášení a utíkají do oka teroru. Hraněný císař je v bezvědomí dopraven zpět do paláce a připojen na Zlatý trůn a jeho přístroje, které ho mají udržet naživu. Nastal čas zúčtování a přeskupené imperiální síly se dávají na hon všech zrádcovských legií a jejich přisluhovačů. Pohanění touhou pomstit raněného císaře neznají slitování. Na některé planety jako Ištván 5 a Davin je vyhlášen exterminátus. Devastující bombardovací kampaň, která zničí veškerou biosféru a ponechá planetu jako pustinu bez života. Jelikož císař není schopen přímé vlády, otěže padají do rukou nejvyšších vládců Terry, rady představitelů těch nejmocnějších imperiálních organizací. Robute Gilliman, primárcha ultramarináků v originále Ultramarines, sepisuje Codex Astartes, který se stává oficiální doktrinou vesmírných mariňáků a až na pár výjimek je přijat všemi. Legie jsou dále roztříštěny do jednotlivých kapitul, které nemohou víc než 1000 členů. Toto opatření je zavedeno pro případ, že pokud by se podobná zrada opakovala, žádný jeden člověk by neměl mít moc nad takovou obrovskou silou, jaká je jedna celá legie vesmírných mariňáků. Jako by to ale nestačilo, primarchové, kteří měli Imperium vést, se začínají ztrácet. Někteří mizí neznámo kam, jiní jsou považováni za mrtvé během nesčetných vojenských kampaní. Lemanrus se vydává na trestnou výpravu přímo do oka teroru a Gilliman je raněn otrávenou čepelí při hodu na Fulgrima, jeho zrádcovského bratra. Protijet se nedaří najít a v naději, že se tak stane v letech budoucích, je Gilliman uzavřen do stáze na pokraji smrti. Bez primarchů není osobnost, která by s jasnou vizí Imperium vedla. Nejvyšší patra politiky ovládají intriky mezi jednotlivými organizacemi. Vydírání, politické vraždy, vykonstruované procesy jsou na denním pořádku. Ekleziarchie je ustavena jako oficiální církev boha císaře, který je uctíván proti vlastní vůli a imperiální pravda upadá v zapomnění.
Oslabené impérium je snadným cílem. Orčí invaze, loupeživé nájezdy temných Eldarů a Eldařích Korzárů jsou zde prve začátkem problémů. V segmentu Ultima povstává nová mimozemská hrozba. Říše Tau zažívá technologický rozmach a přijímá do svých řad mnohé členy jiných menších ras. Jejich expanze je zpomalená tím, že neovládají schopnost cestovat warpem, ale i tak se stávají ve svém sektoru hrozbou. Hrobkové světy po celé galaxii pomalu přichází k životu. Nekroni, kteří terorizovali celou galaxii v dobách, kdy ji vládli prastaří, se začínají probouzet z dlouhého spánku. Průzkumné stanice na okraji galaxie hlásí kontakt na skenerech, který ale přichází zvně galaxie. Tyranidi a jejich úlové flotily přelétají na okraj galaxie a bez varování útočí na veškerý organický život, co jim stojí v cestě. Hej na hmyzu podobných tvorů, ovládaných jednou centrální myslí, mění obyvatelné planety na pustiny, ze kterých byly všechny cenné materiály a substance odstraněny. Jedna z těchto flotil je zcela zničena hrdinou obranou ultramariňáků, které vede Marneus Kalagar, ale za toto vítězství bylo tvrdě zaplaceno. A domněle zaženaná hrozba zrádců, kteří propadli chaosu, se vrací. Oko teroru opouštějí flotily pokřivených lodí s cílem ničit vše, co jim padne pod ruku. Černé křížové výpravy, v originále Black Crusades, jsou tou největší hrozbou. Tyto výpravy pod vedením Abaddona Pleditele jsou zatím vždy odraženy, ale za cenu velkých ztrát. Zdali je jejich cílem ničit nebo něco víc, to v tuto chvíli nikdo netušil. Při poslední z těchto výprav, 13. černé křížové výpravě, se odhaluje pravý motiv, proč se tyto výpady jevily jako neefektivní. Jejich cílem totiž nebylo dobít impérium, ale zničit sítě nekroních pylonů, které držely oko teroru celé ty tisíce let pod kontrolou. Bez této ochrany by se spoutaná warpová bouře mohla bezstarostně šířit, až by pohltila celou galaxii. Síly impéria se slétávají na planetu Kádia. Planeta nacházející se na okraji oka teroru odolává invazím chaosu po generace jako štít. Lord Castellan Ursacar E. Creed, Lord Marzu Belisarius Cole a svatá Celestina stojí proti vlnám zrádců v zoufalé obraně. Avšak na pomoc přichází ten, od koho to nejméně čekali. Postava pod hrobou není nikdo jiný než Trazin, zvaný Nekonečný. Samozvaný nekroní vládce a sběratel historických artefaktů propouští ze své sbírky inkvizitorku Katarinu Greyfax a nabízí obráncům pomoc. Ukáže jim, jak spustit síť pylonů a zastavit 13. černou křížovou výpravu tady a teď. I přes výhrady nezbývá než pomoc přijmout, ačkoliv nikdo z lidí neví, o co Trazinovi vlastně jde. Pylony jsou spuštěny a výsledek je prakticky okamžitý. Oko teroru se začíná z galaxie vytrácet. Démoni jsou bez milosti vrženi zpět do warpu a žádná magie nefunguje. Ale to by nebyl Warhammer, aby to šlo takhle snadno. Černá pevnost, originále Blackstone Fortress, a to se opravdu nedá dobře přeložit, prastará vesmírná stanice schopná planetární destrukce, kterou si s sebou do bitvy přivezl Abaddon, je ve vesmírné bitvě na orbitě Kádie vážně poškozena. Je vydán rozkaz, kolizní kurz s planetou nastaven a pevnost opuštěna. Destrukce trhá realitu a planeta je rozpůlená ve dví. S tím je zničen i pylon, který držel oko teroru pod kontrolou. Warpová bouře projíždí galaxii jako blesk noční oblohou a půlí galaxii propastí do warpu, které dnes nikdo neřekne jinak než Cicatrix Maledictum. Oko teroru se zvětšuje na trojnásobek původní velikosti. Kádia je spěšně evakuována, Celestina, Cole, Greyfax prchají na polubí křižníku, ale jsou pronásledováni. Vedení Celestinou vizí letí k pustému měsíci, kde na ně sice čeká záchrana, ale úplně jiná, než kterou čekali. Před prastarou bránou do Webveje je celá armáda Eldarů připravená postavit se pronásledovatelům. Tito Eldaři se představí jako Inari, následovatelé Eldaří bohyně Iniad, bohyně smrti. Právě ona dle starých proroctví je vyvolena k tomu zabít Slaneše a osvobodit ta galaxii od tohoto zla. Společně s Eldary ustupují naši hrdinové do hlubin Webveje a míří směrem k sektoru Ultramar. Mezitím se ukazuje, co bylo Trazinovým skutečným cílem. Využívá momentu překvapení a unáší Lorda Castellana Creeda, aby se stal součástí jeho stálé expozice. Mekreg, domovská planeta Legie Ultramariňáků, je pod útokem sil chaosu a tudíž je pro ně příchod armády Eldarů doplněné o imperiální hrdiny značně matoucím pohledem. Eldaři se pouští do boje a pomáhají obráncům, čímž si získají alespoň tolik důvěry, aby po nich nebylo okamžitě stříleno. Dochází k hádce, která se málem zhrne v souboj. Proto, aby Glenman mohl žít, musí nejprve zemřít. To se Mariňákům pochopitelně nelíbí. V rozhodujícím momentu se vrchní knihovník Tigurius staví na stranu cizinců.
Zatím, co Gilliman umírá, se k jeho tělu připojuje zbroj, kterou pro něj Cole vytvořil, a do těla primarchy se vrací život. Do ruky bere císařův meč a zapojuje se do bitvy. Vidět ho naživo je pro obránce obrovské povzbuzení a stoupenci chaosu se dávají na útěk. Další jeho kroky vedou zpět na Teru, k císaři. Den a noc zůstaly dveře trůního sálu zavřené. Druhý den ráno, Robíte Gilliman opouští trůní sál a z vůle svého otce je jmenován nejvyšším velitelem ozbrojených sil Impéria. Znechucen 10 000 let stagnace a úpadku vyhlašuje nezdolnou křížovou výpravu, v originále Indomitus Crusade, ve snaze znovu zrodit Impérium z popela. Je odhaleno, na čem Belisarius Cole pracoval těch 10 000 let. Na rozkaz Gillimana a v naprosté tajnosti dokončil projekt Primaris. Genetické vylepšení mariňáků pro novou dobu. Císařovo mistrovské dílo nyní zdokonaleno. Tito noví válečníci jsou vybaveni těmi nejpokročilejšími zbraněmi a brněním, které je Adeptus Mechanicus schopen vytvořit. Posily jsou rozeslány do všech kapitul a ač někdy jsou přijati, jen se skřípením zubů dávají Impériu druhý dech. Avšak nové hrozby se objevují každým dnem, stará zla se dávají do pohybu a proroctví se začínají naplňovat. Věžci po celé galaxii jsou buzeni ze sna vizemi zkázy. Jejich slova jsou pečlivě zaprotokolována a předtím, než jsou odvedeni na popraviště, všichni shodně prohlašují, že toto je čas konce. Je 41. milénium a v temnotě vzdálené budoucnosti není nic než válka. Vítejte ve světě Warhammeru 40 000. Tak, to bychom měli první video, tentokrát je už i s opraveným audiem. Je to veskrze stručné a soustředí se to na důležité body pro hlavní příběh. Jistě je tam mnoho dalších zajímavých témat a událostí. Bad Ab War, tři války o Armageddon, War of the Beast, Siege of Wrax, anebo hrdinové, jako je například Sebastian Jarek, Gregor Eisenhorn nebo Commander Farsight, a mohl bych pokračovat dále. Ale pokud bych měl všechny tyto informace dát do jednoho videa, byli bychom tu hodně dlouho a sám nevím, jestli bych byl něčeho takového schopen. Což ale neznamená, že tyto události nepovažuji za podstatné a rád bych se k ním v příštích videích vrátil. A ten překlad, někdy to je opravdu boj, v angličtině to zní krásně, ale přeložit to do češtiny je opravdu oříšek. Nemluvě o tom něco zkoušet, skloňovat nebo časovat. S tím vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště.